Ahoj, vítám tě u dalšího videa. Dneska se budeme zabývat roznásobováním neboli zákonem distributivnosti a budeme násobit mnohočlen jednočlenem, obráceně jednočlen mnohočlenem. Tak, distributivnost, připomínám, že to je tedy roznásobování součtu a rozdílu. Znamená to, že tím jednočlenem vynásobíme každý člen toho mnohočlenu v závorce. Ukážeme si to teď na těch příkladech, které tu máme napsané. Takže máme 4 krát a plus 2. Ten jednočlen, tím vynásobím každý ten jednočlen v závorce. Takže postupně 4 krát a je 4a a 4 krát plus 2 je plus 8. Máme hotovo. Jdeme na další. Ten jednočlen je 5 a budeme násobit postupně každým členem v té závorce. Takže buď to 5 krát b, anebo můžu klidně zleva b krát 5 plus krát plus. Pokud jsou kladná, je to kladné. B krát 5 a řadíme to nejdříve číslo, potom proměnu. Takže b krát 5 je 5b. Můžu to násobit s tím jednočlenem rovnou. 5 krát b je 5b. Pozor, máme minus 2 krát 5. Jednu minus, lichý počet, že minus a 2 krát 5 je 10. Že 5 krát b je 5b, 5 krát minus 2, minus 10. Máme výsledek. Roznásobíme jednočlenem každý člen závorky. Takže 2 krát 2a. 2x2 je 4a. 2x2a je 4a. A 2x plus 6 je plus. 2x6 je 12. Včetně těch znamínek, takže minus 2 krát ten první člen v závorce, to je 6x, takže minus 2 krát plus 6x. Minus krát plus je minus, 2 krát 6 je 12, a to x tu proměnou opíšeme. Minus 2 krát plus 6 je minus 12x. Vynásobili jsme tím jednočlenem první člen v té závorce. Nesmíme zapomenout na ten druhý. Minus 2 krát plus 3. Minus krát plus je plus, minus, bělítko. Nevidím bělítko, aby jsme to opravili. Není tady. Takže to škrtneme. Minus 2 krát plus 3 je minus 6. Tak. Teď máme ten jednočlen za závorkou. Víme, že tu dvojku vlastně bychom klidně mohli přehodit před závorku. Můžeme roznásobovat tím jednočlenem 2 krát plus 2 krát plus 3 je plus 6. Tady máme tu proměnou b opíšeme, že vynásobili jsme 2 krát plus 3b a 2 krát minus 7. Jedno minus je minus a 2 krát 7 je 14. Dá se to násobit i takhle zleva. 3b krát 2 je plus 6b. 3b, teda pardon, minus 7 krát 2 je minus 14. Minus 5 krát plus 3y, minus krát plus minus 5 krát 3, 15, proměnou opíšu. Minus 5 krát minus 2, minus krát minus je plus, 5 krát 2 je 10, hotovo. Plus 4 krát minus 2 plus krát minus je minus, 4 krát 2 je 8. A minus 5k krát minus 2 minus krát minus je plus a 5 krát 2 je 10 a pak je tam ta proměnná k. Minus 5k krát minus 2 je plus 10k. To by se dalo ještě seřadit, prohodit to, protože písmeno
ta proměnná by měla být dřív, takže by tam bylo, že se tohle rovná 10k plus 8, jsme to měli seřazené. Plus 6 krát plus 3b, plus krát plus je plus, 6 krát 3 18 b. A nesmíme zapomenout, 6 krát minus 7 je minus 42. Toho. Minus 6 krát plus 4y je minus, krát plus je minus, 6 krát 4 24y. A minus 6 krát minus 3, minus krát minus plus 6 krát 3 je 18. Ten postup je pořád dokola. Roznásobujeme závorku. Před závorkou jednočlen a krát c. Násobím to s prvním členem závorce, takže a krát c, ac krát 4. Ten koeficient, to číslo píšeme jako první, je 4. Ac mocniny řadíme abecedně. Zbývá ještě to minus b, takže ac krát minus b. Jedno minus, takže bude minus. A ac krát b bude seřazenou abecedně a, b, c. Hotovo. Tak jdeme na další příklad. Zase roznásobíme tím jednočlenem každý člen v té závorce. Takže 6 krát 2b je plus 12b. A 6 krát plus 3c je plus 18c. Minus 8 krát plus b, jedno minus minus, 8 krát b je 8b. Minus 8 krát minus 3, minus krát minus plus, 8 krát 3 je 24. Teď máme ten koeficient vzadu, ale můžeme začít klidně zleva a budeme násobit každý ten člen v závorce tím jednočlenem. Takže plus 4 krát minus 5. Plus krát minus minus, 4 krát 5 je 20. Minus b krát minus 5. Minus krát minus je plus a 5 krát b je 5b. Seřadíme nejdřív proměnou, pak je ten absolutní člen. Takže jsem jenom prohodil všetně těch znamínek, to je jenom řazení toho výsledku. 3 krát 2a, žádné mínus tam není, takže je to plus, 3 krát 2 je 6a. 3 krát minus 3x, plus krát minus, minus 3 krát 3, 9x tam jenom opíšu. Přednost má a, máme seřazeno abecední. Minus 6 krát plus s, minus krát plus je minus, 6s. Minus 6 krát minus 5, 2 minusy, plus 6 krát 5, 30, seřazeno, absolutní členy na konci. Minus b krát plus 6, plus krát minus je minus, 6 krát b je 6b, nejdřív číslo, potom proměnu. A minus b krát minus 2x, minus krát minus je plus, 2 krát, tady ten koeficient u b je vlastně jednička, 2 krát 1 je 2, xb, abecedně bx, hotovo. Jednočlenem vynásobím každý člen v té závorce, včetně znamenek, takže to V je tady plus. A tohle není čtyřka, tohle je účko. Tohle je účko. Takže plus U krát plus V je plus abecedně U V. Vynásobeno. Jdeme na další. Plus U krát minus 4U. Plus krát minus je minus. U je tady
jedno, takže 1 krát 4 je 4 a U krát U. No, když to tady napíšu, tak máme U krát minus 4U rovná se plus krát minus minus 1 krát 4 4 U na prvou krát U na prvou základ mocniny. Opíšu exponenty sečtu na druhou. Takže minus 4U na druhou a U krát plus 3T plus krát plus plus 1 krát 3 3 U krát T je U T P Q R S T tě U, takže T U řadíme abecedně. Tady samozřejmě ta mocnina, když bychom to chtěli ještě dodělat, tak bychom tu měli napsáno, seřazeno to se stupně minus 4 U na druhou by bylo první. Q R S T tě U T U, takže teď by bylo plus 3 T U plus UV by bylo poslední seřazeno se stupně. Když tady by se to dalo ještě prohazovat, ono abecedně je první T, ale to není podstatné. Takhle už je to dobré, tam jsme se mohli dohadovat, jak by to mělo být přesně seřazené. Roznásobíme další. 4, 4 krát ST je 4ST a 4 krát minus 5 je minus 20. Hotovo. 5 krát S je 5S a 5 krát minus T je minus 5T. Hotovo. Roznásobíme jednočlenem každý člen postupně včetně znamínek N krát FG. Když to seřadíme abecedně, A, B, C, D, E, F, G, to N bude až zatím, takže F, G, N. N krát minus 3 je minus 3N. A N krát plus K je plus K, L, M, N. Tak to by to mělo být. Tady u toho příkladu, když se k tomu ještě vrátím, P, Q, R, S, T, tě, U. Znamená to s tím T by bylo první plus 3 T U, pak by bylo minus 4 U na druhou plus UV. Asi takhle by to třeba bylo i na tom www online, tam když to nenapíšete přesně podle nich, tak vám asi hlásí chybu. Tak, takže roznásobujeme vždycky tím jednočlenem, každý člen v té závorce, včetně závorek. Znamená to, že máme 2 krát 4x na druhou je 8x na druhou dvakrát plus x je plus 2x. Hotovo. 3 krát 5a na druhou je 15a na druhou. 3 krát minus 2a je minus 6a. 3 krát plus 2 je plus 6. Minus 2 krát minus 3b na druhou plus 6b na druhou. Minus 2 krát plus b, minus 2b. Minus 5 krát minus 2z na třetí, plus 5 krát 2 je 10z na třetí, minus 5 krát plus 4z na druhou, minus 5 krát 4 je 20z na druhou, minus 5 krát minus 8 plus 40. 2 krát 6e na druhou, 12e na druhou, 2 krát plus 2e plus 4e, 2 krát minus 6 minus 12. 3 krát 2k na druhou, 6k na druhou, 3 krát plus 3k plus 9k, 3 krát minus 2 minus 6. A to je takový nejsložitější příklad. Zase násobíme postupně tím jednočlenem každý člen, včetně těch znamenek. To znamená 2a na druhou krát 3a na třetí, potom 2a na druhou krát minus 2a na druhou.
každý ten člen v závorce. Takže 2a na druhou krát 3a na třetí. Teď násobí jenom tyhle dva jednočleny. 2 krát 3 je 6. A na druhou krát a na třetí základy, základ opíšem, exponenty sečteme. Jdeme na druhý ten jednočlen v závorce. 2a na druhou krát minus 2a na druhou. Takže to je 1 minus minus 2 krát 2 je 4. A na druhou krát a na druhou a na čtvrtou. 2a na druhou krát plus 4a. Plus 2 krát 2 je 8. A na druhou krát a na prvou je a na třetí. 2a na druhou krát minus 5. 1 minus je minus, 2 krát 5 je 10 a na druhou opíšu, máme seřazeno i se stupně a tohle je výsledek. Takže to je roznásobování závorek neboli násobení mnohočlenu jednočlenem nebo obráceně jednočlenu mnohočlenem. Tak snad vám v něčem pomohly tyhle vzorové příklady, tak držím palce, aby vám to šlo při samostatné práci a těším se na viděnou u dalšího videa. Ahoj.